snaží se o to, ale moc jim to nejde. Tak určitě. Moc ne. Já moc ne. Manžel trochu víc. Většinou ne. Někdy ano. Jo, spíš, když se jdeme ze zápasu, co se podařilo, nepodařilo, jak se Petr choval, tak normálně. Ne, jenom mě někdy pochválí. Trošku se o tom pobavíme, jak dohrál, co jí šlo, co se jí nedařilo. Hudebka. Všechny. Angličtina. Tak určitě angličtina. Kolik hodin jsi byl na telefonu? Kdy přijdeš? Kdy budeš? S kým jdeš? Co budete dělat? Jestli jsem si uklidila pokoj. Kolik jsi přečetl dneska stránek? Asi nějaká desková hra nebo projížďka na kole. Tak když se puberťákovi s náma chce něco dělat, tak asi sport, kolo, procházka. Moc toho není. Cestování. Asi nějaký společný výlet.